Krásný dobrý večer zde ode mě a především ztratě Abu Dhabi, kam jsme se narychlo, hodně narychlo připojili do zahřívacího kola, ve kterém jezdci jsou. Momentálně už se díváme na poslední. Momentálně nám přijíždí jezdci k hotelu, který nám krásně mění barvičky. Bohužel, a velmi mě to mrzí, budeme se muset obejít bez zvuku motorů, jak už to bylo naposledy ve V8. Ale po celodenních povinnostech jsem měl velmi krátký čas na to, abych se s tím pokusil něco udělat. Bohužel se nepodařilo, nedomluvil jsem se se zvukovými kartama a snad mikrofon zachytí něco alespoň z reproduktorů. A nám za chvíličku jezdci odstartujou velkou cenu Abu Dhabi. Jeden z posledních závodů letošní sezony. Já se vám to pokusím zprostředkovat. Za malou chvíličku jdeme na to. Patrik Hanko, Vojta Polesný, Vojta Hujer, Patrik Novotný, Lubomoraň, to je první pětka, světla zhasla. Vojta Hujer opět tam měl ne zcela podařený start. Vidíme, že z boxu nám tam startoval jeden z vozů Force India. Vojta Hujer se nám propadl o dvě příčky. Petr Zoubek klasicky se tam vyškrábal až na to současné třetí místo. Budeme se teď věnovat dění na trati, přece jenom na zbytek budeme mít čas později. Velmi dlouhá rovinka, vynikající šance na předjetí a vidíme, že Peťa Zoubek na brzdy se jakž takž dostal před Vojtu Polesného, který se mu to pokusil vrátit na výjezdu z té šikany, nechal si tam místo pro svou pozici. A Peťa Zoubek má tady už závěrečný pokus, vypadá to, že tady už Vojta Polesný nebude moc odpovědět. Tohle bude vyhovovat Patrikovi Hankovi. Ale vidíme, že okamžitě je Peťa Zoubek s Vojtou Polesný na něm. Tady ta pasáž mu příliš nesedla, ačkoliv první sektor měl logicky nejrychlejší z první pozice. Momentálně tam nemáme další posuny. Takže po prvním kole Hanko, Zoubek, Polesný, dál je tam Novotný Hujer, Vojta Hujer tam ztratil. Patrik Hanko má volnou trať, zaznamenává první a zatím nejrychlejší kolo. Jarda Cigáň, momentálně sedmá pozice, posunul se o jednu příčku, pojďme si najít Ferrari, tady je před ním. Jede Petr Kulhan, viděli jsme, že ten se tam nějak nezvládl vejít na vyznačenou část trati. Jarda se nám končí v hodinách, ale chce nabil a ještě rychleji pozbil. A propadá se nám o pět příček, aktuálně je 12. Uvidíme, nemám informace o tom, kolik má natestováno, jestli to mohlo způsobit nastavení, nepřipravenost nebo jenom nedohřáté pneumatiky. To nám řekne průběh závodu. Vepředu se nám to trošku hýbe, tady máme Martina Rotu, to bude ten vůz, co startoval z boxu. Vlado Zuba je připraven jako safety car a tady už vidíme v kontaktu Petra Zoubka s zatím ještě vedoucím Patrikem Hankem. Tak Zoubek
opět s někým do kontaktu přišel. Patrik Hanko se bude asi bát a nejen toho, aby ho nikdo nepředjel. Šestá pozice. Petr Kulhan, zatím tam nepůjdeme obrazem, nicméně zaznamenává zatím rekordy v prvním a druhém sektoru. Vojta Hujer zajel a i hned převzal nejrychlejší kolo Petr Kulhan. 1.43 390 a 1.43 046. To máme pátou, šestou pozici. Tady se nám Petr Hanko stabilizuje na své první příčce. Aspoň ten doklep, ten dosah Petra Zoubka není takový. Výjimečně to ale vypadá, že Petr Zoubek má velmi dobrou top speed. Viděli jsme, že dobržoval velice natěsno do téhle zatáčky a tady bude na předjíždění asi silný. V tom prvním sektoru, když už se k tomu můžeme pohnout, ten první sektor je velmi, velmi pěkný a Peťa Zoubek opět na brzdy, na vnitřek, to je dneska jeho zbraň. Nicméně Patrik Hanko našel prostor na odpověď. Tady je pro řidiče poměrně těžká pasáž s částečným nabržením do zatáčky. Patrik Hanko zatím drží nervy na uzdě a Petra Zoubka za sebou. Tady nás pánové baví, kde se nám to posunuje. Vzadu Jarda Cigán z té 12. pozice, už jej máme na aktuálně 9. Míla Radimirský se také dostal před Radka Prokeše. Přece jenom tady asi hochy na chviličku opustíme, abychom se probrali aspoň na rychlo startovním polem. Dělám to za jmenovkám, ať v tomhle nemáme ani vy, ani já zmatek. K ním je zbyté, já se za to nestydím. Vojta Hujer, pátá pozice. Vidíme v kontaktu s jezdci před sebou. Vojta Polesný, rekord třetího sektoru, jdeme dál. Lubo Moráň, to je sedmá, Rado Rehora, osmá, devátá, desátá, jedenáctá, dvanáctá příčka a zpět. Víme, že kdybyste si vychutnali reklamní pauzu, o nic byste nepřišli. Tady situace nastane asi dramatickou, pakliže to hoši nezvládnou vyřešit na kordy dřív a na trati, tak dramatickou se stane pravděpodobně za konstelace té, komu odejdou dříve pneumatiky, či kdo to nezvládne na nervy, protože některé ty pasáže jsou poměrně náročné na aerodynamiku, i když jinak ten profil trati je takový plyn brzda, pravý úhel. Ať už s menším či větším poloměrem, nebo kombinace těch zatáček. Zrovna teď projeli pánové velmi pěknou, nebo asi nejhezčí místo na trati, sekci, kde je nutno mít pokud možno co největší přítlak. Vojta Hujer zajíždí nejrychlejší třetí sektor. A jinak tady vidíme dlouhatánskou rovinku, jí předcházela vracečka o 180 stupňů, opět plné brzdy, vinkl vlevo, vinkl vpravo a další rovinka. Takže tento okruh sice disponuje úžasnými čísly ve spotřebě grilovaných kuřat, dělníků při stavbě, nicméně já osobně tento profil nijak obdivovat nemohu. Peťa Zoubek a jeho místečko, je to, viděli jsme právě zcela typickou Zoubkovinu i v momentě, kdy si není jistý tím, že by mohl předjet, tak tam jezdci strčí alespoň přední křídlo
Ono to nějak dopadne, buď tam jezdec udělá místo, vidíme, že Patrik Hanko už lehce začíná chybovat trošku, Peťa Zobek vyhosil z pohody, i když jinak je docela jistě konkurenceschopný. Patrik Hanko, rekord první sektor. Mluvím o minulém kole samozřejmě. No a Peťa Zobek takto praktikuje předjížděcí manévry, kdy buď jezdec si chce zazávodit až do konce a to místo udělá, nebo přijde kolize. To Peťa až tak neřeší. Většina jezdců studuje protivníků v styl a předjíždí, nevím jak to říct, trošku jiným stylem. Nicméně nechme Peťu Zoubka dýchat. Ať si udělá každý obrázek sám. Tady je Peťo silné místo na brzdy, kde už ta pozice je taková, jaká měla být. A ačkoliv byl Patrik vozem vepředu, Peťa byl na vnitřku, bylo nepochybné, že ho tamtud zmizet nemůže. Viděli jsme opět vracečku Petra Hanka na té na tom výjezdu, jsem to snažil oplatit, ale tady v té šikáně už odpověď neměl šanci najít a bude teď na Patrikovi, aby se pokusil něco udělat s tím, že se před něj Peťa Zoubek dostal. Hop, hop, hop. A sice za Vojtou Hujerem v Lotusu, který nám překonal divoce zkracujícího Vojtu Bolesného právě v záběru. Ojojojoj, a Vojta Bolesný se nám točí, je to výjezd na cílovou rovinku, kde se taktéž z dvojzatáčky brzdí na nižší rychlost. Zkusíme to ještě takhle. Víme, že Vojta to tady lehce stříhnul. Průjezd nebyl špatný, ani obrubník to nebyl, kdo za to mohl. Ale výjezd na plynu to Vojta nezvládl. S trakcí zadních kol. A dopadlo to tak, jak to dopadlo. Vojta nám ztratil pozice, aktuálně by měl být na 8. místě a před sebou má Radero horu jako cíl. Nevím, zda jsem viděl dobře, zdalo se mi, že jsem tam viděl nějaký vůz odstavený u trati, ale to se mi asi jen zdálo. Časomíra nic takového nenapovídá. A Radek Prokeš. Kde tě máme, pane? Měl radiměřský stavový kolega Radek Prokeš u Radka Prokeše. Nám se vítí tři zastávky v boxech u Martina Roty. Jedna, že Radek Prokeš nám asi nerozchodil nějaké nepříjemné situace na trati. Vepředu zatím žádná změna v pořadí, není si čeho bát. Bát se můžeme jen toho, že nám Peťa Zoubek pomalu odjíždí od Patrika Hanka, už se pohybuje kolem sekundy, takže Patrik Hanko nebyl schopný zachytit ten nástup po předjetí Petra Zoubka. A honem zpátky zde, šup na kameru, kde se nám Vojta Hujer pere s Patrikem Novotným, nájezd na vnitřku Vojta Hujer vedle Patrika Novotného na cílovou rovinku. Další zatáčka na ruku Patrika. Tady jezdci oba to hodně prodali se vzájemným respektem k soupeři. A oba víc rozumu určitě lepší než každý na tvrdo do souboje. To pak víme, jak to dopadá. Když nám jezdí třeba Hamilton s Massou,
Peťa Zoubek s někým. Dobrá, nechme ho být. Nicméně Vojta Hujer se dostal přes Patrika Novotného. A z té páté pozice, tedy kdy překonal Petra Kulhana a Patrika Novotného po tom špatném startu, jej máme na třetím místě a pochopitelně velmi špatným prvním sektorem, kde si kluci nechávali hodně prostoru. Začneme sledovat Vojtu Hujera na jeho Lotusu, která se mu sektorové a celkové časy dřití bude zajíždět. Neboť sektor druhý zajel aktuálně o 4, respektive 3 desetiny sekundy rychleji než první a druhý jezdec v pořadí. Na celkovém čase se projevil ten opatrný první sektor. I tak je to nějakých 6 desetin za Patrikem Hankem, ale už jen jednu desetinu za Petrem Zoubkem, který nám nějak zvadnul. Patrik Hanko byl rychlejší o půl sekundy. První sektor tam uletěl Peťovi Zoubkovi a máme tady změnu v pořadí, zrovna o nich mluvíme. Já koukám na live a pánové se nám tady perou, takže aktuálně sice v obrazem první a nádherný nalepený Patrik Hanko nabíral sílu, dali se to tak říct, v tom aerodynamickém vaku, v nízkém odporu si chystal útok. A tady se bude muset ohlídat, aby se mu nedostal Peťa Zoubek na vnitřek. Obávám se ale, že na brzdách to Peťa Zoubek může zkusit i tak. Ne, Patrik Hanko si to hlídá. A nevypadá to, že by našel stopu na útok Peťa Zoubek, útok na Patrika. To je pajáda. Jo, velmi těsné. Chudák Patrik Hanko musí být spocený až všude. Protože ty dobržovací nájezdy Peti Zoubka jsou opravdu na psychiku dost. Vzadu se nám tam měnila pozice, co se týče Vojty Polesného. Hop. Zde jej máme. Ten se nám posunoval vpřed přes Lubomíra Moráně, nepletuli se. Vláďa Zubaj, není nutno představovat, aktivní jezdec svého času F1 Pro, nyní ne. Nyní aktivní jezdec safety caru, docela určitě ale aktivní jezdec a jeden z adeptů na titul série V8 Supercars, kterou také na Max Power League jezdíme. To mi v poslední době populární série. Pojďme zpět. Tady na to musíme mrknout. Můžem. Klidně takhle dlouho a tam Peťa Zoubek svůj klasický útok na brzdy. Ale pozor, tady tamto Peťa Zoubek, ačkoliv nemusel, nemůžu si být jistý, jestli se mu tam nežvíkla zadní náprava do smyku pod plynem. Ale jo, vypadá to, že tam bude korekce, ale ruku do ohně bych za to nedal. Ne, že by ty obrubníky byly bůh ví co k pomilování, ale myslím si, že kdyby měl projet Peťa tu šikanu regulérně, takže by asi takhle nadostřel za Patrikem Hankem nebyl.
Dva se perou, třetí se směje, jinak řečeno, momentálně jsme live. Vojta Huje na třetí pozici nám zajel čas 1.42.8.9.4. 43.8.4.9, to znamená o sekundu pomalejší Peťa Zoubek před ním. 43.1 Patrik Hanko, to byla hodnota posledního kola. A Vojta Hujer ztrácí 4,7 sekundy na Petra Zoubka, tedy na druhou pozici. Kde se nám to ještě trošku míchá, pánové, co tady dávají. Těžko o to odejít. Kdo si to ještě dává? Vojta Hujer rekord v třetím sektoru. O víc než sekundu, ale pánové Hanko a Zoubek se tam léli, takže tam oproti ostatním jezdcům ten třetí sektor prodali. Nejvíc více teda Patrik Hanko. Vidíme, že po tom prvním sektoru zdaleka ne vždy, ale to nebylo vůbec dobře zvládnutý brzdný manévr z pozice Petra Zoubka. To byl typický obraz plánovaného brzdného manévru na 100% možností bez jakékoliv alternativy vládnout autem v případě nutnosti. Bohužel nejen rychlost dělá závodníka závodníkem a tohle je věc, kterou si Peťa moc reputaci nezlepší, nevylepší, nevyjasní. Jestli je nutno, to nechám na ostatních. Docela jistě jste asi pochopili z mého komentu, že příliš nakloněn těmto manévrům ze strany Peti Zoubka nejsem. Tady to bylo pěkné ze široka, ale bez větší šance na úspěch. Zkusil to tam Peťa pustit později na vnějších. Je vidět, že ta přední část vozu je aerodynamicky velmi silně dimenzovaná. Otázka je, jak to bude vypadat s celkovým vyvážením na opotřebovaných pneumatikách, jestli je o tolik lepší nastavení, nebo je pouze odvážnější. 1.42.8.4.1. Zlatý kluk Vojta Hojer. Nemůžu. Už jsme ho tam viděli v záběru, jak se přibližuje, a to rapidně. Za tuto bojující dvojici, kde se nám právě kluci požvíkali a darovali Vojtovi Horovi minimálně druhou pozici aktuálně na trati. Nejvíc na to doplatil. On to byl ofenzivní jezdec, ale nejvíc na to asi doplatil teď Peťa Zoubek, který nějak velmi snadno dvojičku dojel, takže co nám tam trošičku čarujou. No a kde se vzal? Tu se vzal Vojta Hujer na první pozici, ze kterého si troufnu říct, že asi těžko budou kluci sesazovat, protože za prvé to vypadá, že nemají zdaleka takovou rychlost jako Vojta Hujer. Určitě několik desetin na kolo v čistém kole by jim chybělo, troufnu si říct. Peťa Zoubek už opravdu na krev. Za druhé se nám Vojta Hujer, i když velmi rychle, ale vozil čistou stopou a především oproti Peťovi Zoubkovi bez zatížení pneumatik a jejich nutnosti zvládat zatáčky za nestálého větrného proudu na přední aerodynamické křídlo, to znamená čistější stopa, menší smíkání pneumatiky, přehřívání, korekce a tak dál, věci z toho vyplývající. To znamená, mohl by mít lepší pneumatiky, určitě než Peťa Zoubek,
jak než Patrik Hanko, to uvidíme. No ale vidíme, že není to tak jednoznačné a Peťa Zoubek se nám oklepal z Patrika Hanka, jako by řekl, hele, jeď si, mě už to tady s tebou nebaví, teďka mám vepředu další maso. No a půjde nám na útok na brzdy, na Vojtu Hujera, to jednoznačně. A vidíme, že to zdaleka nebylo přehnané s optimismem, ale Vojta Hujer vynikajícně projel tu další trojzatáčku, trojšikanu a dokázal najít odpověď na Petra Zoubka. Tady si to kluci rozdávají o stopu. Nádherný souboj Petra Zoubka, Vojty Hujera. Šel bych se podívat do zadějc, ale není možno. Není možná, protože tady si to pánové dávají. Par excellence, Čičinko, dej pokoj. A nevím, jestli vás, ale mě docela určitě bude zajímat, jestli dvojnásobný mistr MPL Vojta Hujer zvládne defenzivně svou pozici před Petrem Zoubkem a zvládne taktický závod, po případě, jestli se dostanou dál od sebe, jak na tam budou při regulární rychlosti. Jarda Cigán, 9. pozice, posun nahoru, jeden pit stop za sebou, tam se ale momentálně dívat nebudem. Ještě tady musíme vydržet. Opět vidíme velmi silného Peťu Zoubka na brzdách. Je to obrovský rozdíl jak proti Patrikovi Hankovi, tak proti Vojtovi Hujerovi. Je to až s podívem, že u dvou jezdců, kteří spolu nespolupracují a nejsou v jedné stáji, je velmi rychlých a kvalitních jezdců, je tak markantní deficit té brzdné síly přenosu, té brzdné síly pneumatiky na asfalt oproti Peťovi Zoubkovi. To je fenomenální naprosto, tam jsou dobré 4 metry, které získává pouze v tom brzdném manévru. Se vzal Vojta Hujera. Opět třetí pozice. Pojďme to zkusit ještě se na to v rychlosti mrknout jednou. Je to daleko, předaleko. Nicméně to místo, které to způsobilo. Nemáme Peťu Zoubka. Vojta Polesný nám zajíždí nejrychlejší kolo, předjíždí Patrika Novotného, to je 4., 5. místo. Tady nám Vojta přišel o jednu pozici. Chyba, korekce a je to 3. místo, šup do Reálu. Zoubek Hanko, Hujer. Teleskum, bleskum, to už jsme tu viděli, Patrik Hanko se bude snažit, je velmi blízko, pozdní brzdy, regulární souboj. Patrik Hanko tam měl půl auta, Peťa Zoubek tam nechá místo, tak aby se neřeklo, že tam žádné nenechal, ale reálně to projet asi nebylo možné bez problémů. No, pánové nám tímto drží při sobě Vojtu Hujera, který to bude sledovat a v případě jakékoliv chyby či podobné chyby, jakou vyrobil před malou chvíli on, docela určitě bude připravený trestat. Vojta Hujer, jak už jsem říkal, dvojnásobný mistr Max Power League. Právě zde se pokusil v neuvěřitelně vyrovnaném celoročním bilancování s konkurentem
Jardou Cigáněm naposledy vyhrát další titul po nepříjemných výpadcích internetových a podobných. Zde jezdecky zcela dominoval, dokázal vyhrát, ale celkové pořadí v cíli nakonec dalo za pravdu v konečném zúčtování druhému z mistrů Max Power League, rovněž dvojnásobnému šampionovi Jardovi Cigáňovi, který je aktuálně osmý. Peťa Zubek se nám na první pozici trošičku osvobodil od druhého Patrika Hanka. Pojďme se podívat dál, jelikož nejen s Zubkem živý je člověk. Hopsa, hysa a dobrandejsa. Paťa Novotný, to nemáme v obraze náhodou, protože ten si vzal po své první zastávce Občičinka v boxech rekord prvního sektoru. No a honem zase zpátky. Herdek. No jo, Patrik Hanko nám to zaparkoval do boxu, tady ho máme. A začíná nám strategická bitva, protože vidíme, že ti, co zastávku už absolvovali, což jsou de facto všichni, kromě Zoubka, Hujera, a to je všechno, nám lítají po trati. Opravdu ve vysokém tempu Patrik Novotný, aktuálně teda třetí po zastávce Patrika Hanka. Vojta Polesný je rekord třetího sektoru, Patrik Novotný a rekord prvního sektoru a rekord celkového času 1.41.8. Tomu se zatím nikdo ani nepřiblížil. Lubomorán 42.8, Radora Hora 42.9, to jsou všechno jezdci po zastávkách, kteří mají ztrácí sekundu na kolo proti Patrikově času. Vojta Polesný 36.9, rekord prvního sektoru. 37.7, 37.8, zajeli Peťa Zoubek, Vojta Hujer. Patrik Hanko, aktuálně týmový kolega, je za Patrikem Novotným. Uvidíme, jak to tady kluci vyřeší, ten interní boj. Jestli to bude tak nějak na férovku, anebo si tam pánové něco vymyslí. Patrik Hanko, Patrik Novotný, McLaren. Patrik Hanko is faster than you. Potvrď, že jsi rozuměl správně. Vepředu nám jde Vojta Hujer před Peťu Zoubka. Koukám na McLareny, bohužel nemůžeme všude. A to protože Peťa Zoubek zahal do boxu. Takže Vojta Hujer, alias šetřič pneumatik, který kdyby nemusel, tak by nám Melbourne odjel bez zastávky v boxech, nám zůstává na trati jako jediný jezdec, když nepočítám Vlada Zubaje, se safety carem, jediný jezdec po 18 kolech bez absolvované zastávky v boxech. Což by mu sice mohlo vyhovovat z hlediska toho, že ještě na těch použitých pneumatikách by mohl zajet relativně dobré časy, natáhnout první stint a poté být raketovější než tady pánové raketáci jako Vojta Polesný, který nám zajel 1.41.02. Mohl by jezdit rychlejší časy, samozřejmě méně paliva, pomalejší opotřebení, další stint. No ale tady si nám to pánové dávají. Patrik a Peťa. Máme tady 3P. Aktuálně pod hotelem. Zoubek se nám dostal do sendviče Patrik a Patrik, neboli McLaren a McLaren. To je boj o druhou, třetí, čtvrtou příčku.
Počkáme si na regulární časy po zastávkách a na to, jak Peťa Zoubek bude zvládat tady ten stříbrno-červený sandwich. Defenziva Patrika Novotného, Peťa Zoubek, lump 1. McLaren jsou jak vlastně na bomboně. Patrik Honko tam viděl to místo, které bylo přes ten obrubník. To je vracečce, ale to tam Peťovi Zobkovi neposlal, ale strčil, bohužel tam neměl nějak šanci na tom výjezdu na úspěch. Musel by to narovnat do jeho stopy, to tam prostě se nedá, tady Peťa Zoubek zase na brzdy. Si tam vzal prostor od Pati Novotného. Wow. Patrik Novotný, problém, Peťa Zoubek toho to tak zaskočilo, že si musí to odskočit taky z toho asfaltu. No, Patrik Hanko teda stále za Paťou Novotným. No, McLareny se na chvilku zbavili Peti Zoubka, který docela určitě to se bude snažit během pár dalších zatáček srovnat. No ale tady opět ty nitro mocenské boje. Tři se perou, čtvrtý se směje. No ne, Peťo, potratí se předjíždí, potratí, jo. Vojta Polesný je ten, kdo tam kouká zezadu na Peťu Zoubka. Krásné, nádherné. Synchronizovaný průjezd první zatáčkou. Tři evědničky vedle sebe. V tomto místě to bylo moc pěkné. No, trošku se nám to překulilo. Paťa Novotný najednou ve skupince, třetí Zoubek opět uprostřed. Asi má narozeniny. Vidíme, že velmi rychle se tam dostal bez problémů Vojta Polesný. Ty boje přece jenom stojí čas. A bohužel, ten doma čistou tráť. Co bohužel, dík pro nás, Peťa Zoubek. Klasické místo, klasický manévr. Ale nedal to, Patrik Hanko si tam přišlápl ten plyn v tom meziprostoru té šikany. Peťa Zoubek počítal s tím, že další šikanu, tu druhou polovinu udrží na svou stranu, ale přepočítal se. Tady ale opět jeho zbraň, a sice brzdy. Ty se to dávají hoši moc pěkně. Patrik Hanko, Peťa Zoubek, po zastávkách v boxe. Čičinko, věž. Omlouvám se divákům. Zvířectvu se to líbí taky. Ještě, že tady nedoleze králík. Vojta Polesný nám do toho souboje promluvil. Sandwich McLarenu a Peťovi Zoubkovi se rozpadá. Zatímco nám Vojta huje vepředu, vystřihuje velmi rychlá kola. Ten, kdo z toho těží, je teď Vojta Hujer. Tito čtyři jezdci nedělají nic jiného, než že mu darujou čas na to, aby s ojetou sadou pneumatik jezdil aktuálně stejné nebo o půl sekundy lepší časy, než tato čtveřice za ním. Hanko, Zoubek, Polesný, Novotný. Vojta Hujer má 24 sekund přibližně náskok na tuto skupinku jezdců, kterou stále sledujeme. Mezitím asi nebylo tak důležité brát do obrazu, vidíme krásně. Peťa Zoubek opět se tam snažil pohlídat vnitřek, ale Patrik Hanko jej prostě objel, nebyl ochotný slavit z toho plynu. A Patrik Hanko je úspěšný tady s tou, když už ne defenzivní, tak vracecí technikou těch předjízecích manévrů. Pořadí se nám měnilo, Peťa Zoubek se nám právě teď dostal za Vojta Polesného, Patrika Novotného. Což nevím, jestli mám vidiny nebo jsem v replay, což bych být neměl. Potvrzuji, to jsem teď. Ale jsem to řekl dřív, než se to stalo.
že Hanko, Polesný, Novotný, Zoubek, to je ta skupinka, která nám bojovala, Peťa Zoubek je na tom momentálně nejhůř. Kdo je za ním nejblíž? Lubomoráň, 10,5 sekundy, takže no probléma. Ale na opačném spektru se nám šopnul Vojta Polesný před Patrika Novotného s Petrem Zoubkem. Takže jak tady tu bojující skupinku dojel? Vidíte to v obraze na rovince druhého sektoru, no, prvního a druhého sektoru před Paťou Novotným a Peťou Zoubkem, ti nejsou daleko od sebe. Kuk dopředu, Patrik Hanko, tady bere o kolo Force Indy Martina Roty, Petr Zoubek, rekord prvního sektoru. Pojďme se podívat na srovnání s Vojtou Hujerem. 36.7 Peťa Zoubek, 37.4 Vojta Hujer. Viděli jsme Patrika Hanka, že tam tancoval se svým McLarenem okamžitě. Pardon. Okamžitě měl téměř doslova na zádech Vojtu Bolesného, který si chtěl přiřát v jeho problémech polívčičku, ale situace na trati malem vyprovodila ještě Vojtu. Nezvládl tam. Peťa Zoubek se nám vzadu pere s Patrikem Novotným. Pojďme na to čučnout. Já se na to z pohledu rovnou Petra Zoubka. Širší vjezd Patrika Novotného pod hotelem. Tady na vnitřku. Měli si hezky stopu, pánové. Patrik to tam prostřelil jak z praku. A takhle Peťa Zoubek k aktuálnímu čtvrtému místu přišel. Nula zastávek v boxech. Velmi hezký, zajímavý údaj, který nám svítí jen a pouze u Vojty Hujera. Co je na něm ale ještě hezčí? Poslední evidovaný čas 42.8, 1 minuta 42 sekund 856 tisícin, což je rychlejší než čas druhého Patrika Hanka. O 4 desetiny sekundy pomalejší než třetího Vojty Polesného. A už o 9 desetin pomalejší než u Petra Zoubka. To by ale nemuselo tak bolet. I když mohlo, protože na Petra Zoubka to je nějakých necelých 27 sekund. A stále kolem 24 sekund je rozdíl mezi Vojtou Hujerem a Patrikem Hankem. Takže Vojtovi Hujerovi to asi nebude stačit na to, aby absolvoval i vzhledem k tomu trošku tunelovému komplikovanějšímu výjezdu. Viděli jsme pouštění okolo jednoho z jezdců Mercedesu. Vojtovi Hojerovi to asi nebude stačit na to, asi určitě nebude stačit na to, aby po zastávce v boxech se vrátil na první pozici. Nicméně ta převaha po jeho zastávce by mohla být značná. Nemluvě o tom, že nám Vojta s rozdílem už nějakých zhruba 6-7 kol mezi pity má možnost vyrukovat se strategií o jednu méně, respektive ve 24. kole, 25. Dá se předpokládat, že Vojta Hujer jede na jednu zastávku, vsadil bych si na to v současné chvíli svoje staré boty. Martin Rota se nám dostal přes Petra Kulhana a to má Martin Rota za sebou dvě zastávky v boxe. Zoubek, Polesný, Hanko, odzadu pořadí čtvrté, třetí, druhé místo. Sektorové časy 37.296 Vojta Hujer, Patrik Hanko 37.360, 37.368 Polesný, 37.188
Vidíme, že jenom Peťa Zoubek překonává čas prvního sektoru oproti Vojtovi Hujerovi. Druhý sektor, tam už to má Vojta trošičku horší, nicméně o sekundu, jednu celou sekundu horší než Peťa Zoubek. Takže vypadá to u Vojty Hujera na vyšší přítlak než u Petra Zoubka, protože druhý sektor to je především ta dlouhatánská rovinka. A potom tvrdé brzdění, první sektor tam máme velmi aerodynamicky náročný a tam byl Vojta Hujer i na starých pneumatikách konkurenceschopný, takže z toho bychom mohli jasně vyvodit, že by měl jet na vyšším přítlaku. Něco nám tam houkalo. Nevím, jestli nám někdo zahel do boxu. Lifetiming nám nic takového nesignalizuje. Peťa Zoubek, jak to vypadalo dobře, tak nám bojuje teďka o čtvrtou pozici s Vojtou Polesným. Kuk. Brzdy vnitřek. Spoď se, že ti to tam pustím. Vracečka. Vidíme, že Vojta Polesný naštěstí manévr sledoval a byl schopný se přesunout na výjezdu na vnitřek. Ale to vybrždění a vyvezení bylo za půlku trati Petrem Zoubkem. Huhni, chcu tě předjet. Nemá rychlost. Vojta Polesný nemá rychlost a na brzdy to asi na Peťu Zoubka nepůjde tady. Navíc trošku ustřelil Vojta Polesný se zadní nápravou na výjezdu. Okamžitě musel ubrat a skorigovat. Hned se to projevilo. Vojta Hujer, UF 1.41.9.5.9. Čas po 26 kolech na první a startovací sadě pneumatik. Vojta Hujer, zatímco nám Radek Prokeš byl v boxech 6x, Martin Rota 2x, zbytek světa 1, tak Vojta Hujer nám ještě v boxech nebyl. Asi se pohádal s mechaniky, nebo tam má manželku, nebo co já vím. Ale zajíždí nám luxusní časy. V posledním kole konkuroval svým časem jen a pouze Patrik Hanko, který byl o 2 desetiny rychlejší. Zbytek světa byl stále pomalejší než Vojta Hujer na starých pneumatikách. Radek Prokeš tam pouštěl okolo tady bojující dvojičku Petra Zoubka a Vojty Polesného. Měli jsme trošičku širší nájezd, o to líp může optimalizovat výjezd. Peťa Zoubek se bude bát, aby se na téhle opravdu dost dlouhé rovince Vojta Polesný nedostal do toho větrného pytle. Vidíme, že je z dosahu, tam je ten vzduch možná špinavý, ale zdaleka tam není absence toho aerodynamického odporu, který by Vojta Polesný potřeboval na to, aby se udržel, vyvezl za Petrem Zoubkem a mohl útočit na brzdy. Kuk. No, máte před sebou kucí Patrik Hanko a není daleko. Jaké nám jedou časy? Patrik Hanko. Sektor 1. Rychlejší než Zoubek, pomalejší než Polesný. Sektor 2. Stejný jako Polesný, pomalejší než Zoubek. 3. Pomalejší než Polesný, rychlejší než Zoubek. Takže nalej vylej. Lubomoraň, to je 6. pozice. Patrik Novotný nám trošku kapečke odpad z toho souboje. Bohužel, ale svého času tam sehrál velmi důležitou roli. A my jsme se mohli dívat na souboj 4 vozů téměř na jednou. Meteleskum bleskum. 42.8, poslední zaznamenaný průjezd Vojty Hujera. 41.9 Hanko, 41.9 Zoubek, 41.8 Polesný, 43.3 Novotný, 43.4 Moraň, 44.2 Rehora.
Hradové hora. Kultovně rychlý chlapík dnes je hodně dlužen své pověsti. Ztrácí 50 sekund na prvního, což je po 28 kolech. Vojta Hujer. Ku podivu, co byste řekli, bez zastávky v boxech. Předpokládám, že tak v předposledním kole už by to stínout mohl. Pojďme se podívat dál. Měl Radiměřský tam má nějaké drobné problémky. Ne. Medaleskum bleskum. Tebe známe, ty takhle pojedeš furt. Ne, nutno dodat, nebagatelizovat to, Vojta Hujer, ačkoliv dvojnásobný mistr MPL, ne vždy najde recept na soupeře, máme tady rychle, agresivní, nebo neagresivní, zkušené jezdce. Vidíme tu špičku, Patrik Hanko, Peťa Zoubek, Vojta Polesný, Patrik Novotný, konec konců Lubo Moráň, Rado Rehora, to jsou všechno velmi rychlí jezdci. A ne vždy, ne v každé sezóně se daří být v top pohodě, pozici, formě, najít tu správnou metodiku nastavování vozu. Někdy to nesedne a dneska ale Vojta Hujer ukazuje, že za prvé Abu Dhabi umí, za druhé mu to jede výjimečně dobře. Osobně si ale myslím, že tímto nadjížděním už Vojta prodělává, už to nepovažuji za rozumné, ty časy se začínají znatelně zhoršovat. Poslední průjezd 1.43.1, Hanko Zoubek 41.9, takže tam se zhoršovat, nic nezhoršuje, tam je to konstantní, ale z nějakých 24 sekund už je to téměř na 20. A Vojta by po těch 29 kolech do boxu zajet mohl. Pravda, že pokud teď vyšetří o to rychlejší, budou všechna následující kola až po cíl závodu. Nicméně druhá věc je, do jakého provozu se dostane. Dejme tomu, že by přicházela aktuálně pozice mezi Vojtou Polesným a Patrikem Novotným, což je mezi 4. a 5. po zastávce v boxech. Což kdyby zajel trošičku dřív, nemusel, tam by se přece jenom mohl eliminovat na tu první trojku. Peťa Zoubek nám zajíždí rekord sektoru číslo 1 a posouvá se nám na druhou. To je něco špatně. Pozici. Peťa Zoubek už asi zase tu pozici ztratil. Aha, panáček je v replay. Takže umím předpovídat budoucnost. Minule to tak nebylo, nyní ale jsem v replay. A tak se se mohli podívat, která Peťa Zoubek elegantně, bez velkých dramatů, přišel ke své druhé pozici. A pozor, pozor, pozor. Tam máme Vojtiška. Viděli jsme tam ten zelený Lotus, který právě tady nám vyjíždí jako krtek z podzemě a noří se nám, ku podivu světe, div se, mezi Vojtu Polesného a Patrika Novotného, to znamená na 4. místo. Kolik nám ztrácí? 1,9 sekundy na Vojtu Polesného, což si mohl ušetřit, kdyby ta zastávka byla o 2 kola dřív. A 10,6 sekundy na prvního, což se stál po jeho zájezdu do boxu Peťa Zoubek. Nicméně, Vojta Hujer nám nyní začne, predikuju, jezdit velmi rychlá kola, na což se těším, jakých časů bude schopný dosáhnout. Počítejme s tím, že Vojta Hujer není radikál, který by si nastavil velmi extrémně tvrdé auto, to on spíš naopak.
nebo extrémní odklony využil by do opozita, duality, tady těch vztahů, fyzikálních vlastností v rámci nastavení vozu. To je extrémní šetříč. Takže poté, co se mu podaří vůbec pneumatiky zahřát, což ne vždy se mu daří, s tím jeho opačným extrémem nastavování, kdy všechno musí zvládat tahat přes ruce, tam, kde se jiný jezdec opře o schopnosti vozu, tak Vojta musí radši 4x rychleji reagovat na volant a na podněty auta potřebné ke korekcím plynu brzdy. Takže počítejme s tím, že Vojta Hujer určitě bude zahřívat déle pneumatiky. Potom se těším na raketové časy. Už nám to pomalu začíná, třetí sektor si vzal Vojta Hujer a jeho rekord. A počkáme na srovnání. Patrik Novotný nám zajel do boxu. Lubo Moraň, Patrik Novotný, šup do díry. Doleva, tady jezdci musí být opatrní a musí mít dostatek soudnosti, protože kdo tam v tom nájezdu dolů do té krčí díry, to přežené po čáru na výjezdu, tak okamžitě si může objednat to mechaniky v boxech na repety, protože tam je obrubník a stěna, tečka. Kdo tam probrzdí, nenasměruje ten čumák tam, kde má. Ještě zajímavější by bylo, kdyby to tam někdo ulomil závěs nebo něco podobného, to nevím, jakým způsobem by to tam asi prošťouchával Vlado Zuba se safety carem. To by mohlo být určitě zajímavé, my bychom to neviděli, protože by je zašťouchal pod asfalt. Vojta Hujer, rekord prvního sektoru 36.5. První Petr Zoubek 37.0, takže sekunda a půl na sektoru číslo 1, to odpovídá té aktuální zastávce za prvé, za druhé, docela určitě tomu tvrzení o větším přítlaku na Vojtově autě, na které bych si taky vsadil. Jarda Cigáň, David Hanšel, bohužel, Vlado Zubaj stále, Peťa Zoubek, první za sebou, Patrik Hanko, a ne o moc. A Patrik Hanko, podíváme se na sektory i čas. Celkově každý ze sektorů zajel rychleji a výsledný čas má rovněž rychlejší, a to o 6 desetin sekundy. Takže Peťa Zoubek, Moby Dick zvaný, má asi trošičku na kašičku gumičky. A z toho bude, jako vždy ostatně, tak to ne, to nebylo úplně košer ze strany tentokrát Patrika Hanka, protože ten manévr nebyl na této planetě za těchto fyzikálních vlastností realizovatelný. To si teďka bude muset trošičku másla na hlavu zase plácnout Patrik Hanko. Ale ono se někdy stane už po těch 32 kolech extrémním soustředění v těch vysokých rychlostech, že někdy třeba člověk jenom promešká o nějaký ten metr brzdný bod a pak už mu nezbývá nic jiného, než to zkusit píchnout tam, kde by to píchnul za extrémního pokusu třeba o předjetí. Nechci soudit. 1.40,882. Aktuální rekord, který drží Vojta Hujer. A když to srovnáme, Zoubek 42.2, Hanko 42.3, Polesný 42.1, už je to jedno, protože je v boxech a Vojta Hujer se tím dostává na třetí pozici. Šup, tady je Vojta Hujer, tady Vojta Polesný, který stihne, nestihne? Stihne. Moraň, Lubo Moraň, no. Pan korigoval, ale jo. Já myslím, že držet komisariát, že bych to Vojtovi odpustil už jenom proto, že když se na tu čáru dostal, byl tam pokus o
korekci, přece jenom ono, když se ten vůz dostane už do nějaké stopy a jak se dost špatně jako vytlačuje na venek, uznal bych to jako projeté, Vojta si toho byl vědom, šup do reality. Vojta Hujere, 1.48, tento čas už jsem hlásil, změna pořadí je vepředu. Petr Zoubek, říkám vepředu. Petr Zoubek před Patrikem Hankem. Tam se trošku poškádlili pánové. Kuzme. Jenom tak, co se tady stalo. Šikana. Peťa Zoubek, aha, chybička pod plynem. No. Patrik Hanko z pozice rychlejšího jezdce to tam chtěl kolem něho šopnout. Peťa Zoubek tam místečko, no, nemusel nechávat. To byla ryze závodní záležitost. Patrik Hanko, drobná chyba na plynu, šup do reality. Patrik Hanko byl v boxech, si už to nebylo to pravé ořechové, to znamená, že se propad na třetí pozici. Zoubek místo první, Vojta Hujer místo druhé se ztrátou 3,8 sekund na Petra Zoubka, a myslím si, že Peťa Zoubek to bude mít velmi rychle plné kecky a zamíří nám taky na druhou zastávku. Dávám Bolšilkovi tak dvě kola. Patrik Hanko, takže Zoubek Hujer po jedné zastávce, nicméně Vojta Hujer poměrně čerstvé gumy, Petr Zoubek si myslím poměrně hodně nečerstvé gumy. Vidíme Patrik Hanko, která sice předjíždí Mercedes Petra Kulhana, ale okolo. Takže tady nemáme regulérní pořadí. Velmi pěkný závod, řekl bych. Vojta Polesný taky přes Petra Kulhana, ale trošičku to tam zavánělo velkýma úpravama předního křídla Petra Kulhana, nechtěnýma. Peťa Zoubek, poslední kolo, no, 43.2, počkáme si na dojetí tady. A z boxy, Peťa Zoubek, boxy. A na co budeme zvědaví, kam se pozastávka zařadí, protože jsem se nedíval na odstupy v boxech. Zuba je ne. Protože jsem se nedíval na odstupy před tu zastávkou. Nějaký McLaren mám tam fičí. Patrik Hanko před Peťa Zoubkem po zastávce v boxech, ti dva u sebe. Kdo by to čekal? A Vojta Polesný v závěsu, no tak to bude sranda. Vojty Polesný si bere čas Vojty Hujera. Nejrychlejší kolo závodu 1.40.550 je aktuální hodnota, což je o nějakou tu desetinu posunut čas Vojty Hujera. A kolik nám teď Vojta Hujer má 21 sekund a drobné náskok na druhého v pořadí Patrika Hanka a žádný velký deficit, když Patrik Hanko docela určitě bude velmi rychlý. Otázka je, zdali Patrik Hanko bude chtít ještě absolvovat zastavku v boxech, nebo to dojede. Dojet by to docela určitě mohl za současného stavu. Docela určitě si myslím, že by to za současného stavu mohl dojet i Vojta Hujer. V dlouhodobém horizontu bych si vsadil asi na Vojtu Hujera. To už jsem si vsázel při minulém závodu, respektive v Koreji. Jsem na chviličku měl možnost spolukomentovat Zoubek, sektor číslo 2 rekord. Že Patrik Hanko na tu pozici přišel dost snadno a nemá šanci to Peťovi Zoubkovi aktuálně vrátit. Peťa Zoubek měl outlap, nemám ještě zaznamenané čisté kolo.
Teďka budeme moc začít srovnávat konečně sektorové časy, jo, Hošánku, protože nám zajeli všichni tak nějak na své plánované. Míla Radiměřský ještě vzadu krouží jenom s jednou zastávkou. Ten je ale kolo zpět. Rekord prvního sektoru 35.9 Peťa Zoubek, takže začal nám letecký den. A je to výrazně rychlejší než první sektor Vojty Hujra. 36.7 Vojta, 35.9 Petr. 19 sekund ztráta Petra Zoubka na Vojtu Hujra. Otázka teď bude znít s tím lehčím vozem. Jak rychle budou ty pneumatiky pánům degradovat a kolik kol bude trvat, než se opotřebí Peťovi Zoubkovi a kolik Vojtovi Hujerovi. 45.7 Vojta Hujer, 44.8 Peťa Zoubek. Peťa Zoubek rekordní kolo dnešního závodu 1.39.3. 41.0 má Vojta Hujer a příliš se mi to nepozdává. Časy, aktuální časy Vojty Hujera. Bych řekl, že nejsou úplně takové, jaké by být za aktuálního stavu vozu, paliv a pneumatik mohly nebo měly být. 1,7 sekundy je ztráta na posledním kole měřeném mezi Vojtou Hujerem a Petrem Zoubkem. A Peťa Zoubek v tom není sám, takový Patrik Hanko na třetí pozici 39.8. Martin Rota se dostal přes Milu Radiměřského vzadu. Bohužel jsem to nestihl obrázkem, ale pokusím se. Možná se pokusím. Bohužel vás asi zklamu, ale možná taky nepokusím. Zprostředkovat ten zážitek. Technika se spírá. Nevím, co vidíte nebo co slyšíte, ale určitě to nebude moc pěkné. Zatím radiové spojení teda Vojta Polesný se nám propadl na sedmou pozici. Patrik Hanko, Patrik Novotný jsou aktuálně v boxech. Patrik Hanko opustil boxy se svou třetí zastávkou. Patrika Novotného to čeká. Bohužel dnes není R-faktor na mé straně. A pravděpodobně se s obrázkem budeme muset rozloučit. Velice mě to mrzí. Ale je to tak. Docela určitě přenos nevypnu. Musíme se pobavit, podívat na lifetiming, podívat se na to, jak si pánové vedou. I z toho se dá rozebrat spousta věcí. Jenom co se zbavíme těch dost nepříjemných zvuků. Chvíličku trvá. Selavy. Žádný plán nepřežije první střet s nepřítelem a v případě R-faktoru verze 1 je to častic, než by se mi líbilo.
Tak, máme trošku klidu na to. Navrat do tmy. Nevím, co se nám zde děje. Ale mám podezření, že ten problém buď nemusel být jen u mě, nebo má návaznost na nějaké další dění na trati. To může být buď v gardu tom, že něco na serveru reagoval na můj výpadek, nebo já jsem reagoval na server. Vidíme ale u všech jezdců červené časy a bude to asi tím, že Vlado Zubaj má, to znamená, dvě kola na kontě. A aktuálně nemám značeno, že by byl v boxech, takže to vypadá, že by mohl být na trati. Ano, Vlado Zubaj má zajetý první sektor, takže máme z fázi safety caru. A v tuto chvíli se nám jezdci budou rovnat do vláčku za Vladem Zubajem. Bohužel jedna z takových velmi zajímavých zlomových situací v závodě a nemůžeme být u toho obrazem, což je určitě škoda. A to docela určitě. Kuk na strajdu. Pánové se nám tady kroutí za Vladem Zubajem. Se podíváme, Vojta Polesný na 11. pozici v závodě nepokračuje. David Hančl, Jarda Cigáň, ti už skončili dříve v 8. respektive 20. kole. Vojta Polesný 37. kolo, škoda, jeden z nejrychlejších jezdců dnes. Nám odstoupil z závodu, takže mohla to být příčina vyjetí safety caru Vlada Zubaje. Pánové jste nám srovnali strategiemi a udělali si menší reparátek. Restart. Uvidíme, kdy bude spuštěn, zdali to budeme schopni avizovat. Peťa Kulhan po čtyřech zastávkách aktuálně v boxech. Ten ale ztrácí dvě kola na lídra a špičku závodu. Takže ten už se tam může stavit i na kafe. Desátý, poslední aktuálně z žijících, přežívajících jezdců na trati. Pomalu dojíždí jezdecké pole, které vidíte v obraze, aspoň bohužel, aspoň ten lifetiming, nebo to, co je na něm v současné době pro nás nejzajímavější. A sice, že Vlado Zubaj zatím aktuálně uprostřed druhého sektoru stále vede jezdce pod žlutou fází. Velmi mě mrzí, že jsem vám nemohl dnes zprostředkovat v plné kvalitě přenos za prvé, jak se zvukem, za druhé, že se teď díváme, na co se díváme, nejsme na trati. Nicméně vypadá to, že můj výpadek nastal přesně v době výpadku jezdeckého u
Vojty Polesného. Těžko říct, jakou provázanost tam ta situace může mít. Nicméně moment by odpovídal přesně. Vlado Zubaj nám zajíždí. Vlado Zubaj nám zajel. A pojďme, pánové. Kdo nás zajímá? Vojta Hujer první pozice. Kuk. Vojta Hujer první pozici drží. Zoubek, Hanko, Novotný, Moráň. Takže během dnešního závodu klasické složení. Já budu reagovat na posuny dle lifetimingu v té časové tabulce, kde nám Peťa Kulan předjel Radka Prokeše. Zoubek šel přes Vojtu Hujera. Peťa Zoubek přesportoval Vojtu Hujera a měl by být nyní na první pozici. Je to tak? Dámy i panové, ladies and gentlemen, nacházíme se ve 41. okruhu závodu, který byl vypsán na určitě 50 něco kol, 55 kol, na 55 okruhů. Takže ještě určitě je čas na to, aby si každý vydobil svoji chvilku slávy v cíli, ale Vojta Hujer ztratil další pozici oproti Patrikovi Hankovi a na zádech má Patrika Novotného. Vzhledem tomu, že mu naskočil okamžitě odstup na rozdíl větší než sekundy od Patrika Hanka, tak tam buď byla jezdecká chyba, nebo něco jiného nepěkného. Jak to měl Vojta Hujer pěkně rozjeté, tak nejsem jistý, jestli se mu ten safety car úplně hodil do krámu. Nicméně u Petra Zoubka by mohla, nebo si myslím, že měla ještě podle rozvržené strategie, teda dle průběhu závodu dosavadního, následovat jedna zastávka v boxech. Patrik Hanko ten by nemusel, ten už na své zastávce v boxech číslo 3 byl. Paťa Novotný nám poskočil před Vojtu Hujera, takže Vojta Hujer nám padá o další pozici. Lubo Moráň bojuje s Radem Rehorou. 5. a 6. místo. Kdo jste přišli pozdě a koukáte, co to tady melu nad lifetimingem, tak věřte, že mě zradila technika a dneska máme rádiový provoz, takže vítejte live na rádiu MPL a komentovaném lifetimingu Ligy Max Power League, jediná liga, která má svoje rádiové vysílání u lifetimingu, protože mi nic jeho nezbývá. Vojta Hujer si vzal zpátky svoji třetí pozici, pojďme spojit na sektory. Patrik Novotný 45.3, momentálně nejrychlejší z jezdeckého pole v sektoru číslo 2, což se odrazilo na výsledném čase, který je 41.4. což je pomalejší o 2 desetiny než Zoubek a Hanko, to je první, druhá příčka, ale rychlejší než Vojta Hujer. Kluci si tu tam dávají, Vojta Hujer s Patrikem Novotným, poměrně vydatně. Patrik Hanko se žere naprosto minimálním rozdílem s Peťou Zoubkem pro změnu. Sektor 1, Zoubek pomalejší o 1/10. Novotný Hujer klasicky o 2 sekundy pomalej než ti dva, protože pánové si dávají přednost. Ale co?
Důležité je zvítězit nikoli zúčastnit se, tak nad tím uvažují někteří chcou z toho mít radost. A to jsou zrovna tihle dva, kteří si to prostě dneska dávají spolu a baví je to. Poslední zajetá kola, na to si ještě budu muset chvilku počkat. 41-4, 41-4, 42-3, Novotný pomalejší oproti prvním dvěma. 43-3 Vojta Hujer. Domnívám se, že Vojta Hujer při lehkém autě už nebude schopný využít potenciál pneumatik, neboť je nebude schopný dohřát. To je můj osobní dojem, protože během prvního stintu, který trval de facto 30 kol, jezdil s daleko opotřebenějšíma pneumatikama rychlejší časy i víc než o sekundu, než jezdí teď. Takže Vojta Hujer ztrácí. Buď má poškozené auto, nebo, jak říkám, což se u Vojty by dalo čekat, není schopen dohřát pneumatiky. Vzhledem k jeho jízdnímu stylu a stylu nastavování monopostu. A nebo nemám pravdu, je to úplně jinak. Každopádně si nám na trati nic neděje. Je Patrik Hanko se nám tady řeže se zubkem a vyměnil si pozici tam a zpátky. To byla sekce pod hotelem. Takže to dobrežďování z té vysoké rychlosti, pravá, potom levá a levá pod hotel a za hotelem na výjezdu. Třetí, Patrik Novotný, zajíždí krásný čas 1.41.4, zatímco Hanko se zase pere se zoubkem, si nedají pokoj. A v současné době je na tom lépe Patrik Hanko. Pátý, šestý, Moráň, Rehoráti, to mají taky blízko k sobě. Kuciušatý. Třetí, čtvrtý, tam by nás to zajímalo, jestli ještě něco udělají s těma prvníma dvěma, protože závod se nám za zhruba 10 kol dostane do cíle. Novotný, rychlejší těch dvou před sebou. Vojta Hujer nám teď zajel konkurenceschopný čas 41 550 tisícin, což je podobný čas Patriku Novotnému, ale rychlejší o půl sekundy než Patrik Hanko a o další Peťa Zoubek ztratil 8 desetin oproti Hankovi. Odstupy. Zoubek za prvním Hankem je sekunda zhruba plus minus autobus, třetí Patrik Novotný je nějaké 1,6, 1,8 sekundy, to se přelívá na Peťu Zoubka. A Vojta Hujer zhruba 1,5 na Patrika Novotného. Čtvrtý Vojta Hujer si zajel 1.41.09, což je srovnatelné s Peťou Zoubkem. Není srovnatelné, protože Peťa Zoubek měl o necelých 9 desetin pomalejší, Patrik Hanko 8 desetin, Patrik Novotný se nevlezl. Fuj. Patrik Novotný o desetinku pomalejší jenom než Vojta Hujer, takže Vojta se nám pomalu zase rozehřívá a doufám, že se nepletu, ještě by to mohl potrápit aspoň Patrika Novotného, aby byl teda trošku radši, kdyby jich potrápil víc. Kdo přišel pozdě, vítejte u rádiového přenosu, live komentu, live timingu na Max Power League, kde se mi vysypal R Factor a užijeme si hezký temný večer u mapky okruhu v Abu Dhabi, kde nám jezdci
absolvuji 46. kolo ze závodu vypsaného na 55 kol. Nám vede Patrik Hanko, dnes věčně Neverending Story bojující s Petrem Zoubkem, kterého má na svém zadním křídle asi se čtvrt sekundovým odstupem, a už to zase není pravda, protože se Peťa Zoubek dostal přes Patrika Hanka, nicméně to docela určitě nebude setrvalý stav a už začíná být nudné to komentovat. Asi po 45. dnes. Pánové jsou schopni si vyměnit pozice za dvě zatáčky třikrát. Třetí a čtvrtý, Patrik Novotný a Vojta Hujer. Vojta Hujer dnes to měl velmi hezky rozjeté, s očividně jednou zastávkovou strategií. Jezdil skvělé časy až do zhruba 30. kola, kdy si teda už jako pro ty nové pneumatiky zajel, no, ale jeho časy byly opravdu konkurenceschopné. Byl schopný zajíždět jen o chlup horší časy než jezdci po zastávkách v boxech. No, a když se vzal Patrik Novotný, je velmi blízko druhému Hankovi. Patrik a Patrik, McLaren a McLaren. První sektorový čas de facto zhodný. A už se perou. Čtvrtý se na to dívá z nepříliš velké vzdálenosti, asi 1,5 sekundy Vojta Hujer. Pořád se těším, že se ještě něco stane, jako. Čiž sice můžu. Patrik Hanko nemá pěkný sektorový čas ve druhém úseku. Patrik Novotný naopak svůj jeden z rychlejších, sektor číslo 1. Nicméně tím překonal o desetinu pouze Vojtu Hujera. Ti dva před ním jsou na tom o chlup, anebo o dva chlupy líp. Pátý, šestý, Lubomoráň. Velmi pěkný výsledný čas, ale na poměry Lubovi před ním je vše, co je před ním rychlejší. Poslední zaznamenané časy. Od prvního bráno Zoubek 41.036, Hanko 41.557. Takže Zoubek rychlejší o půl sekundy, Novotný 41.475, rychlejší než Hanko o chlup, 41.247 a Vojta Hujer, takže Vojta Hujer druhý, poslední nejrychlejší čas. Strana o dvě desetiny sekundy jen pomalejší než Peťa Zoubek. Rychlejší než ti dva mezi nimi. Lubomoráň s Radem Reharou se to trošku dávají. To je boj o pátou, šestou pozici. Tam došlo k výměnám, k dočasné výměně nebo srovnání pozic na trati, což mi značí u sektorových časů lifetiming. Zatímco vy koukáte na mapku, tam se aspoň něco hýbe. Zatímco já vás tady krmím radiovým přenosem live timingu. Sektor číslo 3, rekord Patrika Hanka. Nicméně na výsledném času se to neprojevilo nijak drasticky. Nicméně poslední kolo měl nejrychlejší z té první čtveřice. Ze všech, lepší řečeno. První čtveřička stále je v odstupu, v rozestupech, všichni se vlezou do 5 sekund. Lubomoráň ztrácí dalších 12 sekund na Vojtu Hujera, což je konec konců taky pěkné, nicméně po té fázi, protože to furt říkám, nicméně, kopněte mě. Nicméně po té fázi safety caru, už to roste velmi rychle. Vojta Hujer, 2,5 sekundy za Patrikem Novotným a vypadá to, že nestačí tempu kluků vepředu. Nyní už ne, s těžkým vozem
jel velmi dobře, Vojta těžil především z těch bojů dalších 4 jezdců, a sice Zoubka, Hanka Novotného a Vojty Polesného, který nám ale nepokračuje v současné době v závodě. Nějakých zhruba 5 kol do cíle mají pánové nacházející se z části ve třetím, z části ve druhém a desátý Peťa Kulhan v prvním sektoru se ztrátou 2 kol. Vojta už vypadá, že nemá na tempo ani třetího Patrika Novotného, na kterého už ztrácí další sekundu od posledního hlášení. To znamená nějakých 3,5 necelých. První, druhý, Peťa Zoubek, Patrik Hanko, je neuvěřitelné, jak tihle dva si to hezky rozdávají v podstatě od úplného začátku závodu, ať jsou před zastávkou nebo po zastávce, před restartem, po restartu. Tihle dva pánové, mladí pánové, si to už 50 kol rozdávají spolu na trati, většinou na první a druhé pozici. Třetí Patrik Novotný, 3,5 Vojta Hujer, 2, něco, jak se to tak přeleje na časomíře na Patrika Novotného, na začátku třetího sektoru ztrácel 0,2 na svůj čas Vojta. Počkáme, až nám projedou všichni, srovnáme si časy. 5., 6. Lubo Moráně, Radore Hora. Ale pánové taky jezdí velmi těsně za sebou, až moc těsně, se chvilkami zdá. Poslední zaznamenaná kola 41,1 Zoubek, 40,9 Hanko, 41,7 Novotný, 41,2 Hujer. Takže Hanko ze čtyřice nejrychlejší. Každopádně ze zbylých druhý nejrychlejší je Peťa Zoubek, potom Vojta Hujer se ztrátou další desetiny sekundy a Paťa Novotný se ztrátou 0,6 v čase na poslední kolo. Což se projevilo tak, že Vojta Hujer je 1,5 sekundy za Patrikem Novotným, Patrik Novotný ztrácí 4 sekundy na Patrika Hanka a Patrik Hanko 0,5 sekundy za Petrem Zoubkem. Pánové nám absolvují 51. kolo, zatímco vy posloucháte live radio show live timingu League Max Power League, kde lepší být s váma zvukem než vůbec. Ticho tam. Se vám snažím do konce závodu zprostředkovat aspoň to, na co bych se stejně díval, a vydržet s váma do konce závodu. Série Formule 1, která se jede v Abu Dhabi, no chcete-li v Abu Zabi, kdo je zvyklý číst. Jeden z posledních závodů letošní sezony, kde se nám na startu sešlo 14 jezdců plus 15. Vlad Zubaj v pozici safety caru, který dnes vyjel na trať jednou, momentálně trůní v boxech. To jednou to bylo zhruba před necelými 10 koly, kdy zařídil restart závodu, dá se předpokládat, Vojta Polesný, během jeho kolize jsem byl odporoučen ze serveru pryč. První, druhý, Zoubek, Hanko, Neverending Story,
neustálý fight ve velmi těsném kontaktu do čtvrt sekundy. Třetí, čtvrtý, Patrik Novotný, Vojta Hujer. Vojta Hujer trošičku, malinko, možná doklepnul, možná ani ne, ten rozestup na první dvojičku. Vojta Hujer, Metiliskum Bliskum, byl v posledním kole o půl sekundy rychlejší než Patrik, takže zase se trošičku srazil na Patrika Novotného. Vzhledem tomu, že pánové mají nějaké 2-3 kola na to, aby s tím ještě něco udělali, uvidíme, jestli ještě něco někdo vykutí pozitivního a pozice se ještě budou měnit, nebo ne. Peťa Zoubek tam stále krouží velmi těsně před Patrikem Hankem na první pozici. To je takový náš fetl poslední doby. Jestli Peťa Kulhan bude pokračovat takovým tempem, co jezdí, teď dostane brzo třetí kolo od jezdců vepředu, protože jezdí přibližně, a to minimálně o 5 sekund na kolo pomaleji. Ale z druhé strany Peťa Kulhan je fanda Formule 1 a není to pomalý jezdec, to je třeba říct. A i fakt, že zcela bez přípravy očividně se postavil na start jenom proto, aby se projel s ostatními na trati, nepřekáží, nespůsobil žádnou, snad jsem informován dobře, kolizi a absolvuje si svých 55 kol v závodě. I podle toho se dá poznat fanda Formule 1. To, že se na závod nepřipravil, je jedna věc, mohl, nemohl, nemusel, nemůžeme vědět, a není to podstatné. Peťa je na trati a krouží po trati. O dalších se to nedá říct, konkrétně o Vojtovi Polesném, jehož incident jsme neviděli. Neviděli jsme ho teda ani u Jaroslava Cigáně, který ovšem už měl problémy s jezdeckýma chybama v začátku závodu. Neviděli jsme to u Davida Hanšla, u kterého vůbec nevíme, která by je. David Hanšel skončil v 8., Jarda Cigán ve 20., Vojta Polesný ve 37. kole. A Peťa Kulhan si nám krouží. O pozor, čtvrtý, Patrik Hanko, je to. Patrik Hanko nám stojí ve vracečce prvního sektoru před tou dlouhatanskou rovinkou. A co byl Vlad Zubaj? 14. v pořadí, což nemá sens, Vlado Zubaj nám stojí a v boxech stojí a Patrik Hanko čekal na Vlada. Vlada se nedočkal, s Vladem to nehalo. Patrik Hanko odstranil vůz té šikany, z té vracečky, z té vlásenky dřív, než někdo dojde újmy. Většinou je zvykem ponechat auto na trati poněkud déle, no, ale Vlado si ho ví ve svém SLSu a asi kouká na jiný program. 54. kolo v běhu a právě nám vyhrál Peťa Zoubek před Patrikem Novotným, Vojtou Hujerem na třetím místě nakonec. Nešťastný Patrik Hanko. Kolo před cílem. Zhruba 60% jednoho okruhu mu zbývalo dojet do cíle. Klasifikovaný docela určitě bude, ale přišel o druhou pozici v cíli velké ceny Abu Dhabi. Vojta Hujer nakonec po tom velmi slibné první polovině závodu si vyjíždí své jisté třetí místo. Lubomoráň čtvrtý, pátý, Rado Rehora, kuk na to.
Šestý Patrik Hanko klasifikovaný nedojel, sedmý Milan Radiměřský se ztrátou kola, osmý Martin Rota, devátý Radek Prokeš, desátý Petr Kulhan. Já myslím, že ačkoliv poslední třetinu závodu jsme absolvovali v rádiovém provozu, tak ten závod byl pěkný, ten rádiový provoz už pravda není tak záživný, nicméně improvizace trošku neškodí. Viděli jsme tam spoustu krásných předjíždějících manévrů s respektem i bez něj. Haši se tam hodně dávali, viděli jsme tam souboje 4 aut na jednou, 3 F1ček vedle sebe. Takže si myslím, že to stálo za to se tomu chvilku věnovat. A u pravděpodobně V8ček nebo jiného závodu F1ček či jiné série na Max Power League se možná zase příště uslyšíme buď obrazem, nebo rádiovým provozem. Ahoj, zdraví vás, Vítěz Vácha.